Dovolte mi uviesť 7. zápas dnešného večera, ktorý je vypísaný na 4x3 minúty vo váhovej kategórii do 79,3 kg. Modrý roh bude zastupovať zvenec brnenskej boxárne, ktorého meno je Norbert Rúža Rúžička. Osobně hodně těším, ale ono to je daný tím, že mám prodavil Dvořáčka trošku slabost, protože se mi hrozně líbí, jak boxuje jeho styl a bylo mi trochu líto, že byl rok mimo ring. Naposledy boxoval loni 29. prosince, takže jsem velmi zvědavý na to, co předvede dnes po té roční pauze. Tenhle ten velký český talent polotěžké váhy. Jediný čisto český souboj dnešního večera. A ještě vlastně to sám si myslím. No, zendejsko. Tak už tam teda můžeme říkat, že tam je i ta italská krev. David je furt strašně mladý kluk, 22 let, všechno před sebou. Začínal ne jako klasický boxer, ale vlastně i kopáč, kickbox a tady box, tak si myslím, jestli obojí.
ale postupně se etabloval jako čistokrevný boxer. Dobrá predná ruka. Dva hodně vysoký borci na polotěžkou váhu, oba mají přes 1,90 m nebo 1,90 m. Dvořáček pekne pracuje prednou rukou zatiaľ, aj pridáva k tomu dobrý pohyb na nohách, veľmi dobre sa tam už niekoľkokrát vyhol úderom ružičku, pokiaľ bol pri lanách, dobre zapracoval telom, odišiel do strany. Vypadá to, že zatím platí to, co říkal, že tá roční pauza není, nebude na něm znát, že se cítí ešte líp než pred tým zranením. Mladého boxera ten rok nemusí byť až taký strašný, pokiaľ sa dostane do toho tréningu a hlavne pokiaľ je v ňom ten oheň, že chce boxovať a má chuť, tak sa do toho potom dostane. David oheň má a navíc má skvelý gym na sparingy, Spable Gym. To je dôležité. Kde má spoustu tvrdých soupeřů. Hodne toho má nasparováno s Lukášem Fajkem nebo i s Vasilem Lucárem. Dobrý timing, presne načasované, kedy sa ide ružička potom dopredu, príde tam predná ruka Davida. Sú to zatiaľ také pozbierané body, hlavne z prednej ruky, veľa nejakých presných zadných úderov tam v tom prvom kole nebolo, ale aj kvôli tomu, že ružička si drží peknú disciplínu toho štýlu, jednoducho nie je to boxer, ktorý by niečo podceňoval, ruky má stále disciplinovanie hore. Všimol som si, že dobre aj zráža tie údery, ale toto prvé kolo jednoznačne vyhrala Dvořáčková predná ruka. Takže zároveň úder, který spousta boxerů nebo i trenérů podceňuje, ale ten přední džep může být hodně důležitý, nebo je hodně důležitý, je to hodně důležitý úder. Dokáže vyhrávat zápasy. Tak, pamätám si, jak Anthony Joshua po některém ze svých zápasů, který vyhrál hlavně před tou rukou, tak se na to pýtali a tak usměl a rozprával, že džep robí box. Tam je skrytý ten kľúč k úspechu a kto má dobrú prednú ruku, ostrú, tak vie narúšať potom tú sústredenosť supera, nielen zbierať si také bodíky. Áno, nie je to knockoutový úder, ale narúša obranu supera. Budem si Vladimír Kličko teda? Tak, samozrejme. Dá sa aj predný direkt udreť celým telom a s plnou váhou, že dokáže supera posadiť. Ja si tiež pamätám, že môj zverejnec, reprezentant, dá sa povedať, že rovnaká váha ako tieto chalani Matúš Strnisko, vedel taký doskočený predný direkt, že extrémne tvrdého Francúza na mestrovstvách Európy s ním posadil na zadok a že je rozdiel, keď je to, akým spôsobom je ten úder prevedený, ale v tomto prípade Dvořáček ho bije takým spôsobom, že pekne si zbiera ním bodíky, otravuje s ním supera a doslova sú to také podance. A zároveň to i namířil je vzdálenost pro tu zadní ruku. Teraz to predvedol, pekne najprv si zameral s prednou nohou, prednou rukou celú tú situáciu a dokončil ju presne zadným úderom. Dobrý zdvihák. No, David pritvrdzuje. Kromě té chvály samozřejmě Davidovi v profilingu ještě chybí i to knockoutové vítězství. Zatím pět výher, ale všechny na body. Určitě by to byla velká třešnička na ruku, samozřejmě když pokud dneska vyhraje, tak kdyby se mu to povedlo i před limitem. Po té roční pauze. Máme dobrý pár.
mám pocit, že se David do toho dostal, že našel si tu, aj keď teraz sice inkasoval, ale našel si takéto správne sebavedomie, ten správny timing na tie údery a v tomto kole rozdal jednoznačne viacej tvrdých úderov, ako bolo v tom kole prvom. Aj teraz. Tá zadná ruka mala svoju presnosť, Ružička sice drží tie ruky zodpovedne hore, ale tie údery tam častokrát prechádzajú. Hlavne tú aktivitu de facto David eliminoval jakoukoliv aktivitu na druhé straně. Ano, pokud v prvom kole jsme viděli, tak povedět, že Růžička tlačil Davida, tak teraz viacej celkovou aktivitu a tvoreně zápasu preberá na svou stranu David. Dva spotky. Krásná práce v obraně. No. David se dostal do správného loufu. Posledních 15-20 vteřin tohoto kola. Oba teď dobře v obraně. Má takové ty momenty, kdy dokáže trošku zaskočit Davida, tupnul mu i nos, ale jinak je to od mladého Čecha, nebo teda Pražáka, celkem jednoznačný výkon, nebo suverénní výkon. Tak Norbert Ružička boxuje disciplinovaně, on dá se povedat, že nepodceňuje žádnou situaci, naozaj stále je tam pěkně zabalený, drží tě ruky hore, snaží se pracovat, ale tie boxerské zručnosti zatiaľ v tomto zápase sú na strane Davida Dvořáčeka a pokiaľ v prvom kole sa presadzoval hlavne tým predným direktom, tak v druhom kole k tomu pridal už niekoľko veľmi tvrdých aj zadných úderov a z prednej ruky predný zdvihák, dobre mierený podlakeť, takže z jeho strany si myslím, že pekná gradácia toho výkonu zatiaľ. A ja bych teda rád pochválil tebe i Robo Peťa za vyslovování českých men, které jsou pro vás samozřejmě ty náročnější, včetně Davida Dvořáčka. Kde vám to já dobře? Tam dám slovenské Ž a je to vybavené. A já jsem to myslel dobře, pak vám to nedobře. Jak Robo, ty nástupu, tak i teď. Výborně. Třetí kolo. My jsme se narodili ještě v Československu. Byl úder pod pás. Ano, byl tam zdvíhák, ale išlo to pod pás. To nie je nič príjemné pre každého boxera. Není, no. David tam ešte tak jako si stoupnul nad Norberta. Zimě, nikdy jsem nepochopil, koho napadlo to vyskákávání na paty, protože je to úplně k ničemu. Ale jdeme dál. A kluci přitvrdili a Norbert trefuje z té zadní. Ale Norbert se snaží, ano, ten protiúder nie je vůbec. Netreba ho brát na lehkou váhu. Tvrdý spodek teď od Davida. Tak David Dvořáček jednoznačně přitvrzuje. Stále stupňuje ten svůj výkon. Práce v obraně teď od Davida Dvořáčka. Tvrdý zadný zatočený úder, ale Ružička tam mal tu ruku, svou hlavu zodpovědně skrytě. Takže David i odstrčil ringového Radka Linku, nevím, jestli jsi to zaregistroval. To přikážel, tak David odstrčil a pak teprve udeřil. To je ten žár, o kterém jsem mluvil, tak tam určitě u Davida je.
Určite aj bolo vidieť, že naozaj to prvé kolo sa rozboxovalo pekne z distancu, nič nepocenil, ale od druhého kola je zápas pevne v jeho rukách. Poslední tři čtvrtě minuty, třetí je kola. To byla i dobrá obrana od Norberta. Poslední 10. Já jsem zvědavý, jestli v těch highlightech uvidíme ten tlak toho Davida Dvořáčka, ve kterém tam krát přišel kontr od Norberta. Takže to bylo od Norberta ručky hodně povedené. Myslím, že asi ne. Myslím, že škoda. Jsme v pozdější fázi toho kola. Škoda, protože to byla vlastně dobrá práce z obou stran, že vlastně po každém ataku Davida tam přišel ten střícný úder od Norberta a po každý trefil. Jsem ještě na adresu Davida povedal asi toľko, že pokud se on vrací po dlhé pauze jako talentovaný a naozaj perspektivní boxer, tak si myslím, že Norbert Ružička je ideálny pre ňo, super na takýto zápas, pretože nie je to žiadne, jak sa hovorí, žiadna plácačka. Naozaj nemá to Dávid vôbec až také jednoduché, pretože Norbert snaží aj kontrolovať, aj veľmi disciplinovane drží ruky hore. Ideme do štvrtého kola, takže z tejto pozície fakt, že pre Davida ideálne super a ktorý môže byť aj teraz sa ukázal nebezpečný až do absolútneho konca zápasu. Dobrá zadná ruka od Ružičku. Davide musí byť neustále pozorný. Spodek od levého Dvořáčka a znova. Teraz ta zadná ruka prešla veľmi dobre. A Dávid to cíti, že trafil dobre. Ale Norbert skúsenie sa teraz hodil do klinču. Podržal si Dávida. Vidíme, že podobně jak Dodo Kolar předtím, tam prostě David chce ten závěr, ten bonus navíc v podobě minimálně počítání. Teď si přivedl Norberta do svého rohu. Ano, je to zápas podobný v tom, že dominuje v něm jeden boxer, že o bodovém vítězství nemá význam se bavit, tam je to absolutně jednoznačné. Ale ten boxer, ktorý ťahá tak poďa za kratší povraz, tak je húževnatý a nenecháva nič zadarmo a nie je tak ľahko trafiteľný. Pretože tie ruky sú tam neustále hore. Ale David dobre pracuje aj telom, nepodceňuje žiadnu situáciu, nezaspí. Tesne mimo teď pro Davida. Jak jsme říkali, že Mexičani a Američani platí za hodně tvrdé, hlavně ty Mexičani, tak v českých kruzích a hájích to platí pro brněnské boxery. Takže vidíme v jednom rohu brněnského borce, tak si můžeme být jistý, že ten zápas nevypustí, zvláště když je ještě třeba z brněnské boxárny a Norbert Ružička to potvrzuje. Ano.
niekoľko tvrdých úderov Žinka Sovala, ale nezdáva sa, stále sa snaží hroziť, stále tam hodí občas nebezpečný kontraúder. David musí byť na pozore, ale teraz to trafí veľmi dobre. Každopádne David už to podľa mňa nestihne. Za 4 štona ten hák byl hodně telegrafovaný. Ešte o záver sa snaží aj Ručička. Parádní zápas po těžké váze. Hodně zajímavou podívanou. Myslím si, že naprosto jasným vítězem. Po vítězovi nie je pochyb, určitě to bude David Dvořáček, ale na návrat po také druhé dobe ideálne zápasy, myslím, aj na sebavedomie, aj na overenie určitých kondičných schopností, pretože boxoval 4 kola v slušnom tempe, nič nepodcenil, stále dobre pracoval telo, veľmi dobre popracovala predná ruka. Od druhého kola začal k tomu pridávať aj tvrdý zadný úder, tvrdý predný zdvíjak, že za mňa kvalitný a dobrý výkon. Jediné, čo k tomu chýbalo, bolo to počítanie, ale na druhej strane môžem pochváliť aj Norveda Ružičku, že tak povedať, on sa zaslúžil o to, že to počítanie nebolo, pretože celý zápas, napriek tomu, že ťahal za kratší koniec, tak disciplinovane držal ruky hore, snažil sa blokovať tie údery a občas aj pohrozil dobrým kontraúderom. Teď ešte záleží, si to potvrdí bodový rozhodčí, respektíve Robo Kmeťo, jejich verdikt, ale myslím, že tady opravdu není účel. A nás bude čekat jeden z těch divácky atraktivních zápasů. Vasil Lucár, Sandro Jendejsek, boxer a účastník na Thailandu. Tady, tady za náma má partuských spolubojovníků. Fanoušku. Fanoušku a spolubojovníků z této reality show. Dneska večer, ale těšíme se. Uvidíme se na druhé odruhy v Brně.